Jmenuji se Karel Táček a na pozici projektového manažera pracuji v Lugy 6 let. Zabýváme se zakázkovou výrobou, každý projekt je jedinečný a spolupráce s klienty a architekty je vždycky jiná. Na spolupráci všech lidí je důležitý společný cíl, a to je špičkový nábytek a spokojený klient. Musíme na tom spolupracovat všichni od projektového manažera přes přípravu výroby, truhláře, lakírníky, taky subdodavatele, kteří všichni musí zodpovídat za kvalitu. V Lugy se snažíme nezaspat a snažíme se posouvat procesy výroby, taky technologii. Každý nováček v Lugy má svého mentora, který za něj zodpovídá. Snaží se ho naučit všechno nové, aby mohl na zakázkách pracovat samostatně a pomáhat tak chodu celého týmu. Na práci v Lugy mě nejvíce baví plnění přání a snů klientů.